Jan Žákovec, to je lampář pražské plynárenské, který i letos v prosinci vyrazí do ulic Staré Prahy, aby tam ručně rozsvítil lampy. Lampář pražské plynárenské vždy od 1. prosince do 23. prosince v době adventu rozsvěcí 37 plynových lamp na Karlově mostě. Ta akce začíná obvykle okolo 16. hodiny a vlastně lampář prochází po pravé straně Karlova mostu na Malou stranu a potom se postupně vrací a rozsvěcí všech 37 plynových lamp na Karlově mostě. To ale nebude vše. I letos si totiž pražská plynárenská připravila pro zájemce i procházku historickým centrem Prahy spojenou s výkladem. Akce se jmenuje Od kandelábru ke kandelábru a konat se bude 10. prosince. Lidé si na ní navíc budou moci práci lampáře sami vyzkoušet. Procházíme mezi dvěmi dochovanými kandelábry, osmiramenými v Loretánské ulici a na Hradčanském náměstí. A tato akce oproti té akci na Karlově mostě je spojena s odborným výkladem. Či tam se návštěvníci dozví řadu informací o historii, současnosti i budoucnosti plynového osvětlení v Praze. Prvních 200 plynových lamp se v Praze rozsvítilo 15. září v roce 1847. Pomocí lampářské tyče vlastně otevřeli přívod plynu a ta lampa se vlastně rozsvítila. Potom ta práce se zjednodušila, byly takzvané tlakové rozžehovače, byla i takzvaná tlaková vlna z plynáren a byly časové rozžehovače, ale ta práce lampářů v podstatě vydržela až do toho roku 1985. V roce 1985 v Praze zhasly poslední lampy na svíti plyn a už to vypadalo, že éra lampářství na dobro skončila. Tato tradice se ale do Prahy vrátila v roce 2002, a to v podobě plynových lamp na zemní plyn.